Dáně nemá, ale nabízí patom. Tyhle ty žiroze. Ale nepovněte, chtěli jsme strom, který jde na zdoby, na svíti. Už jste viděli někdy vánoční platán? No, to asi ne. No, ale zase bychom byli originální. Třeba by nás šoukli do večerních zpráv na Nově. A nebo rovnou do Blázince. Buď to korovičku, anebo nic. A nebo možná jedli. No, se tak ho napíšu, že prostě platán ne. Je, pánové. Tyhle malé. My si tu dráhu můžeme udělat sami. Mě bolí ruka, a písek, když jsme dostali od Doležela ze stavebniny jako sponzorský dár. No, to sám to je skvělý svět, co? Jestli to vyjde, tak to bude bomba. Hele, my proto uděláme, co bude v našich silách. Já taky, Jako Přes, Lumír Nikl Verono.